ďalšie knihy tieto mail, ďalšie videa, ďalšie video bude aj... Ahoj, tady. Aničkou. A dneska to bude video. Strašidelný. Vrah. A tak je to mne fakt vracha. Slyšíte to tam? No to udělí na to. No a... Slyšíte to? Pohodem se chovat. Oj. On je tady fakt, já nekešám. Pojďte se podívat. Oni tam ve všichni. Ještě mi. Slyšíš to? No to nikdy nebáda, víte. A já ptám mám vše. A já ptám. Jen tady jdem jenom pro vás. Víte.